Já jsem se dlouho zdráhala vystoupit tady a tentokrát jsem si tak vymyslela takovou záležitost, že bych přišla, kdyby mi tady moji přátelé z kabaretu Kalambur zahráli moji jednu teda z nejoblíbenějších písniček, kterou jsem si vyslechla, momentálně hrají v divadle Palmovka. Jmenuje se Černá labuť, je to správně. A jenom podotknu, že se ta písnička strašně líbí, ale podotknu, že nebude celá, uvidíte jenom část té písně. Pokud ji budete chtít vidět celou, tak přijďte na Palmovku na představení kabaretu Kalambur. Autorem je Igor Orozovič. Byla jedna labuť, popelavě černá. A tahle ta labuť toužila být věrná. Neměla však komu svoji lásku dávat. Musela tak sama na jezeře plavat. Tahle labuť snila, že jí k nohám sledí. Labuť z něho bílá a sní čáp a děti. A že budou spolu na jezeře kroužit. Není přece hříchem po svém princi toužit. Plul z mlhy v celé svojí kráse, bílý jako labuť a velký jako slon. Převtělený Zeus studem propadá se, když hladinu brázdí ten bílý Celadon. Černá labuť rudne, láskou blázní. Nad hladinou zazní námluv tón. Co na to on čeká s černou bázní? Místo něj odpoví Amplion. Ukončete nástup na labutě z plastu. Ukončete nástup na labutě z plastu. Dala buďe z plastu, dala buďe z plastu. Jen blázna by to napadlo, nabrnknout si šlapadlo. Černá labuť krouží kolem atrakce, miluje ho, touží, zbožňuje a chce. A mezi tím davy jako v divadle, románkem se baví líp než na šlapadle. Petro, volaj na ní, je to PVC. Zdá se, že ta černá paní pro plast zemřít chce. Kolegyně její na jich migrují. Černá Petra nejí, jen hýká. Já ho miluji. Tento příběh se odehrál před 11 lety v severoněmeckém městečku Münster. Lidé založili spolek na záchranu ptačí krasavice a bizarní páreček umístili do nedaleké zoologické zahrady. Tam černá Petra se svým šlapadlem žila několik let.